Dneska se podíváme na 30 chyb, které Brawl Stars chce, abyste zapomněli. OK, našel jsem tady videjko od Balootika, takže se na něho můžete jít podívat. A je to 30 chyb, které Brawl Stars nechce, abychom věděli. Nasazuji si sluchátka a jdeme na to. Extrémně se na to těším. A ve 21 byly giry. OK. A byl tam obrovský fail. Takže byly extrémně drahé ty upgrady na ty giry. OK. OK. A pak se to reworklo. A pak to bylo jenom za coiny. OK, to jsem třeba nevěděl, že předtím se dali takhle craftit geary. OK. Tak jo. Tak jo. Pojďme. Když jste se spawnili takhle tak z 0 ammo. Tak to je blbý, To je hodně blbý, no, protože třeba El Primo to se nabíjí rychle. Ale třeba Piper, tak jak střelíš, tak to se nabíjí z 0 a to tě hnedka mohli zabít, že jo? Tak to je v midu. OK, to je hustý. Jo, to je hustý. Tohle je hustý, jakože prostě za sprouta, vy jste to tam mohli mé zaházet a on vám to tam jenom dával. A pak vy jste se tam mohli i vybugovat. Wow, to bylo crazy. Tak jo, tak co tam je? Takže předtím, když jste měli... Když se odebrali megaboxy a oni potom to odebrali, tak vám se někomu, tak se refreshla celá trophy roada. Takže jste mohli dostat extrémně moc věcí, extrémně moc coinů a všeho moc. Wow. OK. Dobrý. Tak jo, jestli neznáte tady ten book s trofema, tak byste se měli stydět prý. Jo, to je to, jak jste se mohli dostávat do lobíček s botama a ne s hráčema, to bylo crazy. To je crazy. To je hustý, že? Dívejte, oni byli úplně k ničemu. A vy jste si hráli, byli jste v Brawl TV, to byla krása a lidi měli bomby, kámo. Lidi měli 1600 pohárků, 1500 pohárků, byli na leaderboardech, fakt crazy. Jo, předtím vlastně byl bug, že když jste hráli Gina, tak jste mohli normálně někomu zhodit hru takhle tak. Že vy jste dali takhle ultinu a normálně to spadlo všem. A takhle to bylo za free. Crazy. Museli ho vypnout tak jako bylo, že unable to play, jak je tam to, že je pozastavený, prostě to bylo crazy. Tak jo, Bonnie měla takovej crash, co to je, ona se furt healovala úplně brutálně, what? To bylo crazy a pak to mé spadlo. Cože? To je hustý. Předtím byl největší power level 9? A ve 21 tak dali z 9 na 11 v jednom updateu. To bylo hodně pay to win asi, no. To bylo asi hodně pay to win. 2 upgradey na jeden update, to jsem musel upgradeit fakt hodně věcí. Tak jo. Aha, a tak to není moc jako, že co chcou, abychom zapomněli, protože to je prostě normální. Oni prostě vždycky přidají brawlera, kterého dají za prachy, stejně jako ta Juju teďka. A nevím, no, jako prostě takhle to je normální, takže takhle prostě to je furt, takže to není nic, co chcou, abychom zapomněli. Tak jo, od Shelly, ta star powerka, dává brutální healy, kámo, za 5000, no nic, kámo, OK, byla nesmrtelná, tak to museli hodně rychle nerfnout, kámo, to bylo jako crazy asi, kámo, wow. Ne. Vy jste se mohli... Wow. Tak jo, kdo si pamatuje Powerly? Kámo, já jsem taky hrál Powerly. To jsem taky hrál. Jak to moc bylo těžké. Teďka ty rankedy nejsou tak těžké, jak tamto. Já jsem byl v rankedech, tam v Powerly jsem byl v Goldu nebo kde. No. Tak jo. Ne, když jste šli prostě do mapmakeru, tak jste mohli vyhrát. O můj bože, vy jste mohli dávat trofeje z mapmakeru omylem. A dostali, rychle to fixli. Tohle to přitrvalo extrémně dlouho. OK. Aha, když byl v hyper, tak ta hyper byla úplně k ničemu, protože když on dal z hypercharge ultimu, tak to nikoho neodrazilo a normálně to odráželo, že jo. Počkej, tohle je Godzilla, oni to bylo už takhle kdysi, jo. GG. Mutace byly broken, kámo, já jsem to miloval.
mutace byly top. To byla bomba, kámo. Tohle to bylo taky super, kámo. Představte si, jak to bylo, že vy jste mohli prostě si tam točit v tom a mohli jste dostávat za free power cubky. Takže jste hráli Kid a Berry a jedeš bomby, kámo. A jedeš. Wow. Kámo, to je bomba. To je bomba. Chtěli mutnout emoty? To ne. GG. Chtěli mutnout a pak to vrátili zpátky. OK, ale jako mohli by si to mohli mutnout, to jako, to někdy může provokovat. Jo, Ash byl vlastně taky temporary not available, to je dobrý. Kámo, aha. Takže vy jste tu hru prostě zhodili a dostali jste párky zdarma. Cože? Když jste šli Larryho a Ashe, tak jste crashli hru takhle tak? Wow. A i s Willou to šlo. Takhle to prostě šlo zhodit, kámo. Wow, dobrý to je. Já mám úplně radost se koukat na takové věci. Tak jo. A tak tady ten bug byl prý hodně na nic. Cože? Vy jste si mohli swapovat brawlery, aniž byste to chtěli udělat a měli jste třeba level 1? To byl hodně divný bug, kámo. What? To je hustý. Oni to museli fixnout. Tak jo. Ale tady taky to padalo, ne? Když jste hodili ultinu, tak to spadlo, ne? Jo. No, to já znám. No, to já vím. To já jsem věděl. Že když jste hodili ultinu takhle zalili, tak to zhodilo celý server. Kámo, prý všichni nenáviděli, když se releasenul Leon. Byl hodně silný, ne? Wow. To je hustý. Kdo byl první brawler legendární? Oni byli 3 na 1? Spike byl asi první legendární brawler, že? OK, Club Games? O můj bože! Hejtovali to, jo? Mně to přijde hustý. Aha, už chápu. Bylo to prostě špatně vybalancované. A Megapig je trošku lepší prý, ale já si myslím, že to je stejně v midu. No, je to barely better, je to fajko v midu. No, tak jo. Mod, který jsme zapomněli? Co to bylo? Aha. Něco jako bounty? Však to je něco jako trophy escape, ne? OK. Kámo, hypercharge, to je, jak se jmenovalo. Hypercharge. To teďka nevím. Oh můj bože. OK. Teďka má dobrou, no. Teďka má moc dobrou. Coletta byla hodně špatná. Jo, aha, jo, to znám tady tohle, jak ona nedokázala zabít, ona prostě dávala procentuální damage i normálně takhle, což je jako, no nic, prostě to trvalo mega dlouho. Mega boxy a star dropy. Předtím byl taky? Aha, jo, předtím se řešilo, jestli mají nebo nemají rádi star dropy. OK. Jo. Prostě někteří to nemají rádi, někteří to mají rádi, ještě tam byly špatný dropy, no, v těch megaboxech někdy. Extra life byl super, kámo, to je hustý, že jste se mohli spawnout znova. To je hustý prostě. Úplně za free prostě winy, chápeš? Abyste mohli vyhrát. Crazy. Get out! Tak jo. Tak schválně. Energy drinky? Wow, to fungovalo prý naopak. A jo, kam, ale ty drinky byly super, to si pamatuju. Tak máme Edgara. Tohle je první brawler, co releasenul zdarma prý. A všichni ho hráli. OK. To je dobrý. Ale, jako byla to sranda, ale jste se všichni tam řezali, víš co, to bylo hustý. Poslední věc? Ne, všechno. Tak jo, díky, že jste se koukali a čus!